Lyžovačka na horách je pastvou pre oči. Zezadu vypadáte moc dobře, tak jsem si to chtěl ověřit i zepředu. A vy vypadáte zepředu i zezadu jako debil. A balzamom na dušu. Nové pokračovanie obľúbenej českej komédie. Kto to je? Farinka? Farinka. Vypadáte spíš ako chodící zbírka pohlavných emocí. Vy to si přejte, pana Víta. Špindl 2. V nedeľu o 20.30 na Markíze.